Vítám u dnešního videa. Dneska mi si koupím něco a nevím, co si mám lidičky vybrat, takže v tento kaboka. Nevím, či si mám reálně koupit toto, alebo ne, toto, no. Já se trochu zachrýpla, takže tak. Alebo já si to radši nekoupím si toto. Tohle chce to letisko, takže už vím, co si koupit. Tam je tento domeček. Takže si to označím srdíčkem. A ještě jedno. Do prčic. Toto. Možná, já nevím. Ne. Asi toto. Asi toto. Ne. Já fuliče. Ne. Já nevím, proč to líčky nebo na líčky, já prostě. Jo, dobré, už to tu vidím něco tady. Jsem nevěděla, kde to je. Nevím, či si toto mám koupit, alebo či si mám koupit, co si to chce. Počkat, tady už mám koupené, já jsem oba. Toto. Jejda. Radši ne, ještě jsem to počkat. Dobré, je to tam. To si koupila. Já to potřebuji. Down here with the two little mascara strands, and then you go all the way down right here with the bunny nose, and then you leave it in the shape. And your eyebrows are also going to be black. They're a little bit lighter than her hair. And then also she's a little bit too tan. She's not that tan. She's kind of that shape in the middle. And then next she does not have freckles, but she does have. Vymyslela jsem novou sériu a prostě já nevím. Já si koupím tato číňance. Jej, za to, co se stalo. Mně se s tím něco stalo, co si to ještě zbližovat. Já tak to určitě si nekoupím. Dobré, ještě se bude do téhota a už vím, co si koupím. Ok, už vím. Do prčic, tak asi toto. Až do tohoto obchodu. Alright, there we go. And then we're going to go ahead and do the daughter and like I said. And then I'm going to give you this adorable hair here. How cute is that? And then we're going to make it black. And I'm going to give her little earrings in gold and silver. Sorry, my colorblind. Like hello. We're going to give her those eyelashes, a triangular nose in pink. And then she's going to have the same little tongue that I give all the kids. And then takže jenom si koupím toto a toto. Tak čau.